Televize Cloud uvádí pořad ve spolupráci s Redditem. MTJVŽ. Tak dámy a pánové, já vás vítám u dnešního historicky a hystericky prvního dílu MTJVŽ, alias minulý týden jsem vás žádal. Dnešní díl je sponzorovaný vaším drahým úžasným přípravkem pro lepší erekci a je to Mad Monk. Takže pojďme se na to podívat. Máme tady toho poměrně hodně a já jsem sám zvědavý, co z toho všechno jako vyleze za nějaký ty zajímavý mými aktivity. Tak pojďme se tady podívat, co je tady za super věci. Libovej mím. Dal bych tomu tak 5/7. Dislike, vole. OK. Tomuhle dávám jeden bod, protože za prvý bicák s tvrdým i, tak to je fakt libový. Za druhý, ten týpek, který to dělal, tasák, tak tam narval ten text, podle mě v malování. Ten pocit, když jsem byl poprvé ve fitku a chci se poklopit svým bicákem divákům. A za třetí ten Lukáš, který je zatím, jako jo. Dávám tomu plus jedna. Dobrá práce, ty. OK. Tak čete, komu tohoto přijde vtipný? Mně moc ne. Oh, hell no. Jak to teda přijde, že ten osel vypadá ty vole spíš jako Herdin? Než jako já, tyjo. Zatím jako nic moho teda. Tak čete, komu to? Žaludek chceš pobodat? Což jsi o mně řekl? Já a můj dokonalej chrup, jo. Čum na tyhle zubu. Připadá ti ty vole, že jako tam mám dva? Já si ho hřeju na prsu, já s ním chci jít ty vole dungy ve čtvrtek. A on mě řekne, že vypadám jak vosel. New beta incoming, zatřevaný Czech Cloud Rager. Vyvolej dva cringe joke from your pleška. Přijdeme, že už tohle je fakt takový ty vole strašně jako přežitý aktuálně teda. Toto by teda přijde, že je úplně strašný. Navíc, vy nejste schopný najít moji novou nějakou normální fotku. Tohle je takový dost hrozný, jako ty ve. Úplná ptákovina. Jdeme dál. Claude, are you reading a book? OK. Může mi někdo říct, co je tohleto za mím, abych to jako pochopil prostě. The art of seduction meme. Shitpost bot 5000. Ne. Semigenik, kdo to jakoby fakt evidentně jako vůbec nechápe teda ten mím, ale jako vůbec nechápu. To prostě má být takový, že teda to kuře si přečte tu knížku a pak tam discovruje nějaký hrůzný trik a snaží se tady zbalit tu slepici, jako jo. Chápu to správně. Nebo ta slepice je týpek a je to, má to homosexuální přesah. I'm gay. To nějaký klip ze streamu bych tak. Za komunistů to bylo lepší, že za komunistů bylo Vovko lepší, protože bylo levnější a tak dále. OK. Jsem vtipnej, chápu. Upvote, můžeme jít dál. Čekala doba pravá podoba. The hell? Kámo, ty vole, tak jestli teda tohleto je, tohleto je Photoshop skills over 9000, jako jo. To je prostě modrá mrtka, na který je nalepená moje stará fotka, která je, teda starý art, který je ještě špatně ořízlej, do toho tady nějaký další špatný art a ty vole, v malování domalovaná česká vlajka, ty vole, která má ještě špatnou modrou, jako jo. Toto je snad normálně nejhorší Reddit ever, ty vole. Já tato mím už znám. Když o sobě řekne, že Petr Czech Cloud Žalud, Petr Czech Cloud Žalud a bývalý kapitán týmu ESOBA Intel, pech bíl vole. Petr Czech Cloud Žalud a bývalý kapitán týmu ESOBA Intel a aktorák mistr světa v Hearthstoneu. A bývalý kapitán týmu ESOBA fucking Intel, bývalý mistr světa v Hearthstoneu, OK. Dobře. Jak bývalý vole? Teď já jsem pořád aktuální mistr světa vole. What the hell? Teď to je celý špatně tohleto. Tak, tohle vypadá konečně zajímavě. Oh, pozor! Pozor, tady se s tím někdo dal práci. Martin z Marsu. Ten pták je tak malý, až má stealth. To počuješ často, čo? Kámo, tě vyhodím z toho bytu ven, Roman. Tady seš v Praze, vole, ještě pořád.
OK. Tak, tady jsem se teda opravdu jako zasmál, konečně po dlouhý době, ty vole. Konečně nějaký plus jedna, ty vole. Má to art, má to vtip, je to dobře zpracovaný. Lukáš vypadá, ty vole, jak lísin, kdyby se hodně nažral. Takový typický slovenský lísin. Však to je v pořádku. Memař hír. Jasně, to je lísin. Upgrade, go back, I said go back. OK, to je docela asi v pohodě tohleto. To je takový střední prostě. Není to jakoby úplně jako dobrý, ale není to tak tragický jako ty první věci prostě. Dávám tomu tak těch 4 za 7 prostě. Nemůžeš vybrat deck špatně v aréně, když nevidíš. No. Jako vystřížení v malování, over ty vole 12 000. Ale teda tragický na tom je to, že to je jako celkem i vtipný tyhle to ty vole. Made by face. Jako, OK, no prostě. Dám tomu plus 0,5. Ne, dám tomu plus 0,4. Co děláš, prdel, debile? Ježišmarja, já jsem to asi jednou viděl, ne? Ale tohle je prostě tak dobrý. Načasování skvělý, je to vtipný. Je to vip, takže minus jedna, ale prostě pořád dobrý, jako. Tohle je třeba fakt dobrý, jako no. Tak jdem. Má smysl si kupovat Battle for Azeroth, když jsem jí Devovko nehrál. Ale to záleží, no prostě, to máš jako se sexem. Když to neskusíš, tak nevíš. A když tak zjistíš, že seš jako na chlapi, no. Teda, to asi úplně jsem jako neřekl jako správně, ty vole. OK, dobře. Takže bych to rád přifrázoval jako úplně ještě jednou. A je to strašně jako dobrý pro nováčky teďko. Protože si nemusíš kupovat vlastně vůbec nic. A dobrý, Klaudě, v pořádku. My to všichni chápem, jsem to já, jsem vtipnej. Nový, to je nějak strašně přiházelo. Nový hrdina Lolka, Lísen, ochránce streamu. Ty krávo. Tohle to je text v malování, který je Ježiši Kriste. Jo, to mají být jakoby ability toho Lísena, už to chápu, jo. Paseka, za každý vtip na někdo udělá klip. Označí plebe za špatným komentářem, pak na něj udělá vtip. OK. Ochrání ženu, když streamuje tím, že zabanuje jedné dobrý lidi. Buffete svůj stream, že převede speciální hosta na stream. OK. Tohle je nejhorší mím, co jsem kdy viděl zatím. Další video? Ježiš, to je tohle. Ne. Jo, jako tohle to bylo fakt dobrý, prostě no. Normálně mi začíná chybět tyhle Dark Souls, když jsem tohoto viděl, ty jo. Dávám tomu plus. OK. Tohle to není tak špatný, ale zároveň to není ani tak dobrý, jako jo. Jako OK. Žaludův Reddit be like. Making memes in GIMP, making memes in malování. Zatím jsem neviděl jediný mím, který by nebyl v malování nebo ty vole ve videu prostě. Takže OK, beru. Omlouváme se, ale my jako televize nemůžeme mít ve svém videu copy, takže omlouváme za některé přeskočené meme. Děkuji za pochopení. Ty ve další video, jo. Je to title, kdy jsi se zahrál s Cloudem Vovko. Change my state of mind. Love so hard to find.
Bože, to je takový čurák, ten Fugi. Ty Ježišmarja, tak tohle bylo fakt dobrý. Every Global Games winner is here. Další video? Ty jste se ale úplně zbláznili snad, ne? Ty takových věcí na to Redditu je dobrých, koukám. Pretty good. OK, no. Tohle bych chtělo trochu dodělat, ale nápad byl jako fakt dobrý, prostě, ty vole. Jak to zase dělal? Jo, rozhodně dobrý, ty vole. Už jim, který to byl. Bože! Za 10 many 7.5 a lízni si kartu, jo. Takže asi tak, no. Lidi, když děláte karty v Hearthstoneu, aspoň jakoby takhle, tak se snažte, aby ta karta byla třeba použitelná a aspoň trošku vtipná. Tohle to je fakt sračka. Tohle je fakt sračka. Dál. Gamble. Ježišmarja. Je to jakoby ten Yogg-Saron prostě, chápu. Rozumím. Cool. OK. To je asi dokonce špatně, to je asi špatně věk. Mikulášovi není 24 let, vole. OK. Almost. OK. Tohle je dobrý. Tohle to je aspoň jako graficky upravený prostě. Tohle je dobrý. To se podařilo celkem. Xander a jeho hudební styl. Xander, je to fakt sračka, je to fakt, ale úplně absolutní sračka. Ne? Prosím tě, Xander, ty nemáš vůbec žádnou, ale jakoby percepce reality prostě. Tohle... Jo, Xander poslouchá sračky, můžeme jít dál. Souhlasím. Ty procesory. Miluju tyhle ty vodou chlazné procesory. Kámo, vůbec nechápu, co se tady děje teďka. To je nějaký mím, který je udělaný jakoby... jako náhodný generátor, nebo... Kdo to chápe, ty vole? Crazy condom fails, jo. OK. No, tomu dávám tak plus jedna, protože to podle mě pochopí akorát lidi sen vidíje, ty vole. Jiné jsou jako verky, která si hlídá svůj žalud. Proč tam je kurva ten Mikuláš? Proč je to zase uřezaný v malování a ještě takhle špatně? What the hell is this? Vicky a zbořilej gangster, říkám vám. Nehraje pačese, protože je to pán. Nebojí se. Počkat, cože? Tohle jsem mi nikdy neřek. Vicky je zbořilej gangster, říkám vám. Nehraje pačese, protože je to pán. Nebojí se vízev, jako je kulturní víz. Global Games potáhá, protože je to víz. Nebojí se vízev, protože je to víz. Tohle jsem v životě neřek, ty vole. To jsem někdy říkal, tohle to někdy. Rank 13, Priest, to už je asi teda mega starý, tohleto. Ale tohle je fakt dobrý, jako. Moc pěkný, ty vole. Roborute.